Díváte se na Mixer Nočko, jsme zpátky, zahrali jsme Timmyho Whitea, protože jsme slíbili, že ho zahrajeme dvakrát v našem vysílání, když splní 1500 lajků na našem Instagramu, ale teď se zaměříme na oči. Ano, znáte to. Mezi vámi určitě je nejeden pař jména, prostě člověk, který rád kouká do počítače, do notebooku, že jo, na televizi, prostě celkově ty monitory. Ono je pravda, že ty nový už jsou jako dělaný tak, aby to úplně zrak jako nepoškozovalo, ale je to únavný pro ty oči. Záleží, na co koukáš. Jo. To je taky pravda. Každopádně určitě to znáte, že ty oči jsou prostě taky, že začnou slzet, prostě jo, úplně únava a podobně. A proto je tady perfektní věc na to, Occutane Brilliant Lutein. To vám pomůže právě proto, abyste právě tomuhle předešli, abyste měli ty očka pěkně v pohodě. Ale nebudu lhát, ale stává se mi poslední dobou, teda nevím, bojím se, že stáru nebo něco, ale prostě vyjdu ven a já první, co ráno uděláš, je, že koukáš na mobil, jo. Pak si zapneš třeba počítač, jsi na počítači. Pak jdu ven a já na mě nepoznám lidi na dálku, jak mi slzí oči. Teďka fakt nekecám, fakt se mi to děje. Takže díky, očko, díky. No, takhle, ono už jako když je tma, že jo, a koukáme právě, že jo, prostě do těch různých monitorů, tak je to jako o to větší asi záběr. Každopádně Occutane Brilliant Lutein k dispozici. Pokud byste chtěli mít pěkně očka v pohodě, tak soutěžte přes Očko TV. No a pokud byste chtěli třeba nějaký bližší informace, tak ocutein.cz. To se rýmovalo. Jdeme za Timim, hele. Jdeme za Timim. Tak jo. Tak jo, takže se přesouváme vedle. Ty četuješ, máš tam nějakou hezkou slušnou otázku? My už záměrně říkáme slušnou, protože obvykle na chatu jsou takový neslušný. Máš radši KFC nebo McDonald's? Tak reklamy dělat nebudem, ale dobře. Něco třeba jiného ještě. tak asi na Timim vidíte, že prostě ten jí jenom prostě zeleninu. No jasně. No teď jsem začal, no. Takže teď už vůbec tady to ne. Jako fakt? Teď jako jdeš hodně fakt jako stravou do sebe? Já, no, teď už jsem jako začal, protože prostě mi to přišlo už nechutný, fakt jsem jet jako hodně nechutně, jo, a fakt se, já jsem takový typ člověka, který dokáže prostě sníst, co chce. Co třeba, a jako, ale aby bez reklam prostě, teda. Bez reklam, prostě fast foody celkově, jako drtičky. Hodně, prostě na to splácám sladký, prostě všechno možný, jo. Posiluješ, jako cvičíš? Jako teď se jako snažím, ale takže prostě to, jako myslím si, že jako já jsem měl tak strašně velký příjem jako cukru, podle mě, že prostě až to bylo kontraproduktivní, jako kvůli tady tomu, takže teď jsem jako omezil cukry, omezil jsem fast foody. No, když na tebe koukáme teda to břicho, to teda jako, už bylo na čase. Ne, ale právě, že vlastně tomu se říká jako taková ta vnitřní obezita, že jo, že prostě... Jsi vnitřně tlustý, jako Cítil jsem se vnitřně tlustý. Necítil jsem se vnitřně tlustý, buď rád, ale vlastně už jsem se na celou zamyslel, protože mi jako hodně lidí říkalo, kámo, ty jsi fakt jako hrozně prostě. No jako já jsem si právě říkal, hele, já jsem hubený, já můžu sníst, co chci, využíval jsem toho od malička, jo, ale fakt jsem je špatně, takže teď už jako jim snad zdravě. Jako ale maso a tohle si dáváš normálně. To je normálně, jako, ale samozřejmě ne fast food. Nemíříš jako třeba některý třeba jako repeři, zpěváci třeba k nějakému veganství nebo tohle? Ne, to ne, já miluju maso, takže to bych a se a ono miluje tebe? Ono miluje mě. Dobrý, takže kdybyste chtěli ještě nějakou radu od našeho výživového poradce Timmyho Whitea, tak se nebojte zeptat, sladký mu rozumí dost. Cukrovka, najdete ho na facebookové stránce pod Timmy Good Food. White.cz. No a my jdeme dát další muziku na přání. Zahrajte prosím o Charlotky Marketing pro Simču. Děkuju, kluci, no nemáš zač, my si to rádi poslechneme.